v 92. jako opravdové tele, bez zkušeností, bez praxe, bez všeho jsem se pustil do podnikání. Takže prostě takhle nějak to jelo. Dneska ono se to pak v průběhu nějakých let ustálilo na těch zhruba 25 zaměstnancích. Tam jsme si řekli, že je limit. Když zažili jsme období dvou krizí a extrémního boomu někdy 2002 až 10. To, co vidím možná jako dneska skoro největší průšvih, kdysi, když to nějak v těch počátcích všichni říkali, že jsme málo vzdělaní, že tento národ není vzdělaný, že má špatné školství. Uběhlo 30 let a my jsme docílili v rámci školství toho, že nemáme vyučence, čili nemáme lidi na práci, protože nemáme lidi, kteří pracují od 18, tak jako my. Oni pracují, ti lidé všichni, i sebevětší trumbela, jde na nějakou vysokou, protože ta potřebuje kusy. Jim je jedno, co vyprodukují, a to trochu paušalizuju, ale ve většině případů. A vente si teď ten člověk, co sedí tam u mě a vypisuje to, a já jsem mu teď právě říkal, jak mu budu dělat kurz na motorovou pilu a na křovinařez, tak tento člověk má nějakou vysokou uměleckou školu a nemá uplatnění. Čili přišel tady a bude tu s klukama, kdy ti nejlepší z nich mají v Olomouci nebo v Opavě zemědělský učňák z maturitu. To jsou nejlepší lidé, které mám. Má vztah ke strojům, chápe rostlinka, to zelené nahoře, o to se staráme, dole máme kořínek, něco tomu přidáme, selský rozum, nikdo nevytloukl nějakými nesmysly. Já nejsem proti vzdělání, chraň pánbu, jo? Můj otec učil a tak dále, jo? Ale prostě je potřeba, nemůže v každé, když tady půjdete do mého kurníku, tak vám řeknu, dobře nosí, hůř nosí to na pekáč.